Dobrý den, zdravím vás z Karlových Varů. Stojím tady s Josefem Novotným, kandidátem ČSSD do poslanecké sněmovny a lídrem Karlovarského kraje. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. Já bych se vás chtěla zeptat, proč jste se rozhodl kandidovat a jak dlouho se věnujete už politice? Vidíte se, to je celkem jednoduchá odpověď. Někdy v roce 2002 jsem se rozhodl z toho důvodu, že byl jsem celá léta asi 30 let učitelem a ředitelem střední školy. No a integrovaná škola v Sokolově měla velmi špatné podmínky, vybavení, budovy, takže chtěl jsem, aby se postavila nová škola. Tak to byl ten hlavní důvod, proč jsem šel do politiky, nejdřív do města Sokolov, zastupitel, radní, no a postupně potom sem na kraj a případně teda do poslanecké sněmovny. Uh-huh. A jaké jsou hlavní problémy tohoto regionu? Tento region má těch problémů víc, samozřejmě největší problém je nezaměstnanost, s tím souvisí výstavba silnice R6 směrem na Prahu, ale i směrem na Německo, kdy pokud není to spojení dostatečné, tak nepřichází investoři a je tady samozřejmě nedostatek pracovních míst. Uh-huh. A na co se zaměříte, až se dostanete do poslanecké sněmovny? V poslanecké sněmovně bych chtěl zejména pracovat v hospodářském výboru, případně ve finančním výboru, protože to jsou dva výbory, které zásadním způsobem ovlivňují, řekněme, financování. No a je potřeba pomoci tady tomu kraji, ať už výstavbou silnice R6 nebo průmyslových zón a podobně. Takže to jsou asi dva takové zásadní výbory. No a není mi cizí ani oblast školství. A co byste vzkázal voličům, kteří ještě nejsou rozhodnuti, koho budou volit? Podívejte se, já si osobně myslím, že by voliči neměli naskakovat na ty projekty, jako byly předtím Věci veřejné a teď je to Hnutí Úsvit nebo ANO a podobně. To jsou zase takové modelové struktury, takže volte ČSSD, protože jsem přesvědčen, že máme dobrý program, program takový, který by mohl a určitě pomůže této republice a lidem v tomto kraji.